všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. To je neuvěřitelné, kolikrát jsme ti říkali, aby jsi neprováděl liposukci doma! 4x, mami. A zřejmě to nestačilo. Kdo má v tomhletom vedru natáčet, kurva, to mi povězte. Každopádně vítejte u předposlední epizody z Klacku pravdy. Doufám, že se bohatě bavíte. Pokud ne, je mi to líto, ale peníze nevracíme. Musíme se teď vydat za holkama, protože už máme přeložený ten dokument, jednalo se o jakousi východní kanačkinu. No a tady v lese jste mi psali, že když půjdu doprava, pak nahoru... Momentíček, doprava nahoru, tak jsem měl jít zase doprava. Dobrý, tak akorát musíme projít kolem toho nácka, teď dolů. A pak zase doprava a tam by měly být... Tady by měly být zvířecí přátelé. V jedné epizodě tam byla taková mluvící zvířátka, mělo by jich tady být 12. Jo, to je můj gang, přátelé. Sice bych je všechny snědl, ale i tak je to můj gang. A new kid's coming to the forest to have a soul save. Yay! If you want your soul save, all you got to do is accept the one true Lord as your personal savior and renounce all of... You're saved! Praise be to Satan, your new dread master. Now we can all be friends on Facebook. Yay! Hail Satan! Sice vypadají roztomilé, ale velmi silně uctívají satana. Jako každopádně... Všechny roztomilé holky a kluci taky uctívají satana. No a máme 12 nových přátel, takže máme nový perk. Já jsem si dal minule perk, že se budu vysmívat nepříteli, jak jim mu udělím nějaký speciální poškození. Takže pokud jsou na straní tedy. A tady jsem si chtěl ještě dát jednu věc. Způsobí více poškození omráčeným cílům, to si taky dám, to si taky koupím, dobrý to nákup, takže nakoupili jsme vše potřebné, máme tady 12 nových zvířecích chlupatých roztomilých přátel, no a mizíme za těma protivnýma holkama. Tak, vypadněte náckové. Ježiš, to jsme zrovna tady u farmy, když jsem se tam potřeboval dostat... Tak jsem ji nenašel a teď ji máme tady, no nevadí, slaughter time between 6 a.m. a 10 a.m. Takže tady začínají pořádná jatka a můžete si sami asi zabít to zvíře mezi 6 a 10 ráno. Ranní ptáče dál doskáče, ale tyhle ty zvířata už asi dál nedoskáčou, no bohužel. Tak jo, máme nějaký nový zprávy od mívalek, síkorky, liškičky, dykobrazíčka, datlíka, kolouška, veverušky, myška, bobříka, sulkunčíka, králíčka, medvídka, ministra, co? Aha, to už nejsou zvířata, dobrý. Máme opravdu hodně nových přátel. Síkorka a síkora vás pozvala na krvavé orgie příští týden. Konečně pořádný pozvánky na tom Facebooku. Takže, jdeme tedy za holkama, ty by měly být tady. Ne. Počkat, kde najdeme holky? Tady ne, tady pořád máme jít do toho sklepení, tady pořád nic. Znič lidský prapor, tady máme ty prapory, to jsou samý prapory, to mi nezajímá. Můžu jít ještě za Jimbem, on by mi mohl dát za ty zabitý monstra nějaký super vojenský nášivky. Z vietnamské války, skočíme do Shitty Walk, tam my jsme ještě nebyli a byla by to škoda přehlédnout, když se jedná o předposlední epizodu. Ty tady děláš co? Tady se nebojuje, je, vidíte Shitty hovna? Shitty hovna, no, Shitty Shit takzvaný. Bon appetit, bon appetit. Přeji následnou salmonelu. Only thing we're serving today is Mongolian beef. Mongolian beef, so good. Oh, I just love it. Oh, hello, Mongolian. Shh. Mongolians are watching. They conquered me last week at Natural. Oh, yeah, Mongolian beef. So tasty, right? Wow. It's not tasty at all. It's gross. Don't eat it. You eat a Mongolian beef, you shit your pants for 5 days. Hello, Mongolian! Please, you gotta help me out.
The Mongolians all live like rats in the tower of a piece next door. I'll keep the adults occupied here. You go top a tower and beat up all their kids. Beat up all the Mongolian kids. Then Mongolian think this neighborhood not a safe place. They move away. Go, beat up the little Mongolian kids. Oh, hello, Mongolian. Mongolian beef smell like a rhino rich asshole. Jako kdyby se moje oblíbená čongovská restaurace proměnila na mongolskou restauraci, tak jsem docela nasrán, že ano, protože už jsem si zvykl na jakýsi jejich standard a následnou sračku. Máme klíč k věži míru a musíme teda tam pobít pár mongolských dětí, aby se odstěhovali. O tom je přímo jedna epizoda, tady je Chin Pokémon akorát. Počkat, já tady si potřebuju vybrat pěst plnou hněvu. Tak. A máme tady Chin Pokémona, že? Brokolíčák, no, veganský pokémoník. Já bych chtěl do party Butterse, protože mi se často hodí ten jeho plošný blesk. His righteous fury. Takže Tavrov Peace, jdeme tam pomlátit pár dětiček, což zní rozhodně trošku morbidně, ale Mongolové jsou taky takový. Tady je napsáno Metal Gear Solid, ne, to je MSG, ne MGS. Já zase mám strašný AIDS. Jak dlouho ještě budu mít strašlivý AIDS? No, použijeme nepochybně dráždící roh, to je základ, že ano, to je klasička naše už. Oni jsou na sraní, což je perfektní pro mě, protože já teď mám ten perk, že mám mnohem větší damage proti těmhletěm idiotům, že ano. Takže já dám schopnost kladivo bouří. Tak, Righteous Fury, that's it. No, za 7000 a ještě to napsalo slabý. Takže když si dáte dráždící roh a potom tyhle ty perky, že máte větší poškození proti nasraným, to je jako až moc OP podle mě. To je až moc overpowered, jako P90 v Counter-Strike. Tak jo, počkat, tady vidím jasně, tady to musíme vystřelit. Ho, ten disk hodí jak na nějaký zabijačce. Tak jo, tak to zase bude rychlý proces. Ten super ice už mi vadí, ale nemůžu si to nějak vyléčit permanentně. Hojí výlek tvar třebas? Že by mi to vyléčilo super ice? Takhle se asi ice neléčí, že ano? Tak, dáme dráždící roh. No, to Trey Parker moc nevymyslel teda. Obrana snížená, útok snížen, počkat, když teď dá Butters obyčejný útok, tak to bude tak za 5000 zase, ne? Jenom kvůli tomu, že je nasraný 2000, tak na Butters je docela dobrý. Tak, já to ubráním, to je v pohodě. Ten už má Monsla. Tak jo, dáme jeden těžký úder. Jenom za 8000, no. Mohlo to být lepší. No a blížíme se ke 14. úrovni. Mongolský luk, ten asi není tak dobrý. Každopádně tady to ještě nemůžeme odemknout, tady k tomu nemáme ten klíček. Aha, možná teď už budeme mít. Nová zpráva od Algora, to je pořád Algor. Pořád Magor nám píše. Tak jo, oslavujeme tady nový mongolský rok pravděpodobně. Tak, to ještě nemůžu vzít, okidoki. Tyhle od nich už můžu vzít nějaký peníze. Tak, tenhle ten už je taky v káočku, klasicky. Tak, počkat, tohle Chin Pokémona rozhodně chci. Jehňák, to byl jeden z těch hlavních, pokud se nepletu. Zase další zpráva od Algora. Kolik mu vymysleli zpráv? Ne, ono se to akorát opakuje, zdá se. No, tom je poser. A, tady jsou, ty vole, to jaká past byla? Tak, pojďte. Strašný AIDS, to jsem chytl z té Kanady. To asi každý, kdo přijde do Kanady, tak chytne straš super AIDS. V pohodě, Buttersy, oslepující střela. Tak, tomu se ubráníme, neboj se, Buttersy, použijeme dráždící roh, jak to, že nezačínáme my vlastně. Tak, Esko. Tak, nasrání, to je přesně ono. A pak by tam chtělo hodit disk nebo něco, aby už oba byli dole. Já si pak ještě dám perk, rozhodně si dám ten perk, abych měl i větší poškození se střelnýma zbraněma, ale jako tohleto kombíčko. Já vždycky věděl, že v té ananasové hlavě Buttersovi něco kurva je. Tak, my to tady projdeme a kam půjdeme ale? Tady? Už jsme pobili všechny děcka nebo ne? No to jsme zase mohli na ně použít, tak jo. Dračí ocas, úkolový předmět.
To je pro Jimba? To nebude pro Jimba, to je právě pro něj, ne? Pro pana Shitivoka asi. Pane Shitivok? Mongolské hovězí, udělej si cestu. Jo, no tak to je asi k něčemu jinému, dobře, tady ty dveře můžeme otevřít teda, nebo je to no go? Ne, dračí ocas, aha, tak už to chápu. No, to je dosti promakaný tohleto. Open the door, please. Yes, we shall pass. A nesmí chybět boss fight. Tak jo, se superajcem proti super mongolům. 14 HPček. Tak jo, to asi záleží, jako máte úroveň. A podle toho je ta jejich obtížnost. Útok snížen, tak jo, uvidíme, kolik vezme Righteous Fury, takže použijeme blesk. Na ně to nějak nepůsobilo vůbec ten dráždící rok, zdá se. They didn't give a fuck. Tak jo. Sladké a kyselé překvapení. To bych si šel pro sladkou kyselou omáčku. Jo, oni útočí jako jeden, oni jsou spojení, no dobrá, tak já jim dám tady těžký úder. 5K, dobře, Buttersy. OK, použij spíše Righteous Fury. A měli bychom mít klid. A opět se bude moct tam prodávat čínský hovězí, nebo případně korejský, a ne mongolský. A máme úroveň 14, Chinggis Khan, tady mám takový okníra. No to je perfektní. Tak jo, máme 14. úroveň a všichni víte, co to znamená. Takže 35%, to si dám pryč a dáme si sladkou katanu. Takže 35% si tady dáme. A disk krvácení, my jsme si dívali, že to je možná lepší než tato zbraň. Ale tuto, ale vezmeme si ji. Silné proti brnění, že? A dáme si tam. Přidá 3 krvácení, to nechci, přidá 15% poškození při perfektním útoku, klidně. Tak jo, nemáme žádné brnění, že? Nemáme, což je škoda, hodilo by se nám něco od 14. Ale ten náš útok s tou katanou take, to bude brutál. My je tady musíme ještě mlátit po cestě na zpátek. Když jsme porazili jejich hlavní hordu, taky tady chtějí ještě co? Tak, dráždící roh. Jasně. Trošku otravný zvouček do ouška. Tak za 3 litry, víš co, Butter si normálně použije kladivo bouří, když je jenom jeden. Protože to ubírá fakt dost. Jsem spokojený s tebou, Butter si, jsem spokojený s tvými službami. Možná řeknu i tátovi, ať ti nedá speciálně dneska zaracha. Už je dobrá, tady to asi neodemkneme nijak. Asi ne. Ve co, já to střílím, jo. My už máme tu kuši. Tak jo, tady je ještě jeden klíč ale, takže momentíček, počkat. Tak už je tady, tam bude něco dobrýho. Klíč od mongolský truhly. Tak. Pomocí toho se možná dostaneme i ven, ale prvně bych se k ní musel dostat, k té mongolský truhle. Aha. Sorry, Buttersy, ale já vůbec nevím, jak ji otevřít, popravdě. No, něco hodit tady musím. OK, to asi ne. Nebo tohle něco s tím zatočit. Jak se dostanu k té truhle, more? Tady, dobrý. Nášivka ohnivého meče od 3. úrovně. No, tak to asi nic pro nás. To asi nic pro nás, jo, tady jsou schody, takže už můžeme jít pryč. A doufám, že budu mít aspoň zlatou kartu v Shitivoku. Což znamená, že budeme mít kdykoliv pokrmy zdarma. Perfektní, tak jo. Ještě si můžeme dát novou schopnost, takže si klidně dáme tady zašlápnutí. Já si myslím, že už to stejně nebudu používat, že mi stačí dráždící roh. One per day, takže máme novýho přítele a je to něco jako Ježíš. Takže ho můžeme přivolat, aby nám pomohl. Nevím, jestli jenom proti Mongolům nebo kdykoliv. Dobře, takže jdeme za Jimbem. Už máme jeho katanu, už máme všechno nejsilnější, snad tedy.
A ještě bych chtěl nějakou odměnu teda za toho herního lovce. Sure hope you blasted the heck out of it. Nice work. I remember when I bagged my first dog. I can't wait to see what you kill next. To je zabiják. Úlomek obsidiánu. Podíváme se, jako zní to hodně eroticky. Zní to jako něco z Minecraftu. Přidá 30% poškození při perfektním útoku. Tak víte co, tak si to dáme do kuše. To si dáme pryč a dáme si místo toho tohle, 30%, to je ončo, tak. No a můžeme asi jít už za holkama konečně. To byla jenom taková menší odbočka, hustě pokrytý psí oboje, který jsme ještě dostali. Nepřátelé útočící na blízko dostanou 10 poškození, tak to je asi ta nejslabší věc, kterou jsem kdy slyšel, ale dobrá. Tak jo. Ale kde bydlí ty holky vlastně, jsme ještě nezjistili pořádně, že? Cestuj, počkat. To ne, to jsou pořád ty prapory. To je pan Otrok. Cože, jo, tam můžeme ještě u Algora, víte co? Zastavíme to spamování ještě u Algora. Ale jako, kde jsou ty dámy, kde jsou ty slečny, jak tady máme ten úkol? Dones any přiložený dokument. So any are you okay? Oh, any are you okay? Are you okay, any? Přestaň spamovat, kriple, prosím. You're back, Junior Algorian. But why haven't you liked any of my Facebook messages? Unless... Of course. You're no normal human kid. It's you, Man Bear Pig! I have you now! Let us fight to the death! Jo, jo. Jo, on si dává ten svůj pláštíček červený, Algorišky má ty ruce hore. Ne, nebude nám tady ještě ukazovat prezentaci, že ne, spaní, aha, tomu jsme se měli ubránit. On fakt z toho spí, ten puders. Butter si vstávej, kurva, nemůžeme něco použít, počkat, předměty, hojivý lek tvar. Vstávej, jo, dobrý, to by ho mělo probudit do těch nočních můr, tak jo. Klasicky dráždící roh, to je pořádný boss fight konečně. Jenom ouch řekl. O, 2000 už, mnohem lepší. Uvidíme, jak na tom bude ta katana, takže Righteous Fury, počkat, ne, určitě použij Righteous Fury. Spravedlivý běs. A 5000, dobře, to nebude dlouhý fight, přátelé, přivolat tajné sluhy. Ne, nebude tady FBI nebo něco takový, ono jasně, že to je FBI a další tři písmené agentury. Jo, my prvně musíme dostat je, tak víte co? Tak použijeme ještě jednou dráždící roh. Tak, to může být v skutku dlouhý fight, teď jsou všichni na straně, to je dobře, 3K dole. A teď Butters ještě jednou Righteous Fury, teď by to bodlo jako cigárko u kávičky. Tak, to by mohli jít dva do... No! Trošku si jim nechal těch životů, zklamal si mě, špindíro. Tak, v pohodě úplně, vyhnutí se ještě jednou a vrátíme mu to přesně 1 HP, tak to je lepší než 0, že ano, asi. Ještě, že nic neberou. Ach, to bude fajtík, tohleto léčení. Škoda, že nemůžu povolat nikon, se léčí ještě, no to mě poser. Tak jo, dráždící roh už nebudu používat, sice by to chtělo něco, ono, tak už je se, to se neodráží, že? Odráží, tak víte co, zkusíme to, pravým kliknutím, tak, 4000 a 3000, to je dost dobrý, Righteous Fury, už nemáme pípíčka, tak víš co, Buttersy, dej si Lektvar Money, to je snad první, který používám, Lektvar Money, počkat, ne, Lektvar pípíček potřebuju. To nemůžu použít na... Nemůžu to použít na Buttersa, no nevadí, tak jenom kladivo použijeme. Ten má 4 litry, zbavíme se tohodle, jak máme klid. Tak, přímo do češky. To je v pohodě úplně. No, snad si pak akorát nepřivolá další, on dělá takový super útok prdelí. Já potřebuju léčivý lektvar velký. 60% tvých HP, to stačí pro teď. Bohužel trpím super ajcem, takže žádná sláva. Dáme mu pravý hit, uvidíme, kolik mu to vezme. 10 000! OK, to už jsou pokročilá čísla.
To jsou pokročilá čísla, víš co, Buttersy? Běž taky do něj rovnou. No, na tom budeš muset ještě zapracovat, na tom bonusovém svatém poškození. Butters ještě neumírá, no tak teď asi umře. Ale nevadí, teď už zabijeme Algora. Bez problému, pokud zase použijeme svatou katanu. Za 9 litrů je po něm. Jo, skoro si byl prezidentem, my víme, my víme. To může říct každý, komu je přes 40. Dobrý. Tak, klíč k tajné místnosti Algora. A to je kde? Pračlovědí ucho. To bude určitě slabkovské hrozně. A jo, tady je to, tady je to. Doufám, že tam nebudou děti schovaný nějaký hlavně. Jo, on si hrál na prezidenta, jak roztomilé. Ale kdo to nedělal, že? Jediný rozdíl je v tom, že nám bylo 5 a mu právě, že asi tak přes 50, to je jediný rozdíl. Tak jo, musíme už najít Annie, přátelé. Já se ještě podívám klidně na ty nášivky, které jsme dostali, jo, to je na brnění. Udělí 15% větší poškození, když je zdravý pod 25%, to mnohokrát nemývám. Slabé, slabé, slabé. Takže já jdu najít ty holky. Já jsem úplně zapomněl, že ty holky byly celou dobu před radnicí, že ano? Já vždycky jezdím do Prahy nebo někam dál, takhle do jakýchkoliv krásných měst, vrátím se a už ten South Park neumím hrát. A ne, nechci vidět komentáře typu, ty jsi to někdy uměl hrát, Figu, ne? Jo, jdeme. See, right here it says that 5 women were at the clinic that day. And right there it says Nancy Turner, 3:30 p.m. That's Heidi's mom! So Heidi Turner was the two-faced bitch! The evidence is irrefutable. Thanks, new kid. We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors. Freaking whore! Two-faced butt rag! Fuck Heidi Turner and her fucking two-faced ass! But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her. I love you guys so much. We love you too, Heidi! Yay! Well, new kid, so you have our services. Tell the boys we will play their game. Sparkle! Sunshine! To bude hodně nových přátel, další nové perky a teď už tady můžeme jí zůstat a vykrást je. No, to mě poser, avšak to je přesně to, co teď potřebuju. Sice asi budu vypadat po tomhle jako Xena. Přidá 80 brnění, nechci nic říkat, přátelé, ale bohužel. Jo, to vymaže všechny nášivky z brnění, dobře. Budeme si muset vzít valkýrský tady outfit. Jo, já jsem říkal, budeme trošku vypadat jako Xena, havajská tanečnice, ale to vůbec nevadí. Rukavice valkýry, tak jo. Útok zbraní na blízko, to jsem si chtěl dát rozhodně. Co tam máme tady? Udělí 10% více, zvýší maximálně HP o 10%, OK, není problém, to tam klidně hodím. Rukavice valkýry, ještě čelenka valkýry, dáme si 10 poškození, to je málo, přidá 5 PP, to je blbost, sama blbost, sama pitlovina tady, že? Udělí zvýší maximální HP o 5%, přidá 7 brnění, redukuje nepřátelské útoky, OK, to si klidně dám. Tak, jak to vypadá se mnou? Mám 267 armor, to není špatné. Tak, o 14. úrovně, tady pěkně outfit. Jedno, jak to vypadá, hlavně, že to je silný. No a jdeme se vrátit ke Kylovi. K zelenočepičkáři se jdeme vrátit. Takže, nemáme nějaký nový perk odemčený? Asi ne, že? Máme jeden perk k dispozici, takže já si vylepším. Tvoje střelné zbraně nyní udělují dodatečné poškození, ano. Kolik máme těch přátel? Máme 3 nový přátelé, 53. Ve hře jich je nějak 150, někdo psal. Takže tady budeme muset dělat úkoly, no. Pro všechny možný týpky, což mi připomíná, že vlastně tady můžeme jít ještě za panem Otrokem skočit. Skočíme za tím panem Otrokem. Přeci jenom to je člověk, který si dokáže strčit do prdele celou živou dospělou osobu. Takže jako to klobouček dolů, takže když už máme ten jeho balíček, tak mu to půjdeme vrátit. Dneska si dáme i trošku ty vedlejšáky, no. Jenom se obávám, že to kvůli tomu nebude předposlední epizoda.
Tak, pořádně mu to tam prolustrujeme, jak se říká. Jestli se to vůbec říká. Tak, co tady má pěknýho? My už jako teď nic nepotřebujeme, to je ten problém největší asi. My už máme vše potřebné. Peněz taky máme jak želez. Ježiš, nebude tady nějakýho sex dungeon, že ne? Tohle to je klasicky hezky vypadající a uspořádaná homosexuální postel. To je v pořádku naprosto. Thanks, kid. My night is looking a whole lot better now. Here, if you ever need my help, use this. I can't help with any tough fights, though. I don't want to get a fissure. Come back and find me if you want to call me again, but give it a day. I go to a lot of parties. Jo, balík pana otroka. Takže si můžeme zavát dalšího bose tady. No jo, tak to využijeme rozhodně. V blízké době, abychom se podívali na všechny obnova rovnováhy. Kde je tady nějaký fast travel? Ulomek keramiky, tady asi už nic neobjevíme zajímavého, že? No, půjdeme tady a už jdeme za Kylem, jdeme se trošku pohnout v příběhu. Když už můžeme chodit, tak ať se trošku pohneme aspoň. Čas jsou lové. Everyone listen up! The girls have agreed to fight by our side! The pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over. Let us all make haste to Klaatan! What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Yeah! Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery. Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons. Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously. I'm sorry. Armies of justice, prepare! O, pořádná občanská válka, to se mi líbí, takže už jsou tady zranění. Buttersy, počkej, příkaz plečníkovi, vyléč tuhle tu hodnou dámu. To by bylo hloupé, proč? Ano, pane, to chci přesně slyšet. Tohle to je nový Battlefield, nebo co, nášivka superhrdiny? Feels good, man, feels good, co je nášivka superhrdiny, ukažte mi tu sračku. Ne, tak počkat, ukažte mi tu sračku, teda počkat, ne, ukažte mi tu sračku. Schopnosti dávají o 20% více poškození. Proč to neřek dřív? Konečně něco dobrýho. Tak ještě, že jsme jí dali to léčeníčko. Tak, máme porazit Clyda. A to taky uděláme. Nemůžeme to nějak obejít nebo něco? Jdeme zase dovnitř? Ne. Tak kudy tudy tady jako? Nemáme tady něco sestřelit? Určitě tady něco máme sestřelit, takže... Jo, tady použiju Nagasaki. Tady máme Nagasaki, tak zažijeme tady zase druhou světovou trošku. Představte si, že je to Japonsko. Tak jo, tady by nebylo moc moudré jít. Zkusíme to tady vystřelit nebo něco, abychom... Tak, počkat, do nich střelíme, tak. Víte co, nepoužijeme slídila. Tak, počkat, já nemůžu do toho střelit. Nemůžu, počkat, tohle to nemůžeme projít, tak jdeme tudy, počkat. Tady to musíme vypnout akorát. Tak, ještě, že je tady mimozemská sonda, tak, vypneme tady proud. Tak, budíš světlo, vrátíme se zpátky. Tak, pěkně se portneme rovnou k ním. No a zabojujeme si, co říkáte, přátelé, já mám pořád ten super ice z Kanady. Vyvolání zkusíme, sice teď se to nevyplatí asi, ale... Přivolá pana Kima, který... Ne.
Suravý bič přivolá pana otroka, který se o své vnitřní já podělí s jedním nepřítelem, čímž ho kompletně odstraní z boje. Jo. To je ale jenom na jednoho. To není na oba. A tak víte co, ukážeme si to, ukážeme si surový bič. Je to tak, no, on si do té prdele prostě zastrčí celou osobu. Je to přesně tak? On utekl ten druhý? No tak to je rozumný. To je rozumný, takhle si tam strčil snad Britney Spearsovou v jedné epizodě South Parku. Rozbitý řetízek, videohra jenom za 0,80, ty vole. Tak doufám, že už tam nebudou mikrotransakce při takové šílené ceně. No, nášivka zběsilce, čtu správně nebo číst neumím, takže podíváme se na to. Dá zvýšení útoku na začátku boje? Proč to neřek hned? Kde to bylo? Tak, výborně, konečně už máme nějaký dobrý nášivky, aj. Raketou na Mars pojedeme ty a já. Tak jo, dáme si tady normálně dráždící roh, anebo zavoláme zase vyvoláme pana Kima, ať tam připraví nějaký šitý hovězí. I'm gonna do my war dance now. Jo, to je dobrý, že ti ostatní utečou z respektu. Nebo možná z despektu, ale pořád je to lepší než ty ultimátky ve Fractured Butthole, které trvaly 20 vteřin, ty animace, že, a nešlo to přeskočit. Pářád židokabry. A jo, to je čubakabra, jo, to je ta židovská, jo, počkat, to je něco na zbraň, to velmi rád slyším. Sníží brnění cíle o 100 při perfektním útoku. To asi nechci, děkuji. Každopádně lákavá nabídka, ale mám lepší věci. Tak, tady to střelíme. Výborně. Kam se to... Tak, a co dálej? Tady ještě to můžeme střelit. A lezeme. Jo, to zase klasicky bylo možné dát před soubojem, že ano? Tak, ještě si prdnu, ještě je jebnu. To je moje oblíbený polední menu. Protože zase nezačínáme my. Tak, ubraň se tomu. Pohodě. Já se tak dívám, kolik oni mají docela hodně. Jo, tak na ně bude dráždící roh úplně na míru šitý. Tak, armory jsou dole. Na srání, tak jo, on tady má i přesto ještě jeden armor. To je nějaký odolný sviňák, tak použijeme kladivo bouří. Tomu aspoň dá pryč ten armor pozdě, no nic, tak aspoň má pryč ten škýt. Tak, to je v pohodě, surovec, ničitel, ty jo, to jsou ale dospělácká jména. Už chybí akorát penetrátor tady. Tak, dám tady katanu, těžký úder. Instantní káočko za 14 000. HPček? Já jsem, dal levé tlačítko místo pravého, klasicky, že ano? Tak, ale jinak mám hlavu v pořádku. Ještě jsem nepodstoupil lobotomii, přísahám, i když se to někdy zdá z těch videí. Takže jsem utekl právě z bohnic. Není tomu tak, přátelé, není tomu tak. Tady vystřelíme do toho? Nemusíme asi. To už je pozdě, tak jo, kolik pater tady ještě budeme mít? A ta kravička tady! Jdou tam produkovat milku, takže jo, tady jsou kiri. Sakra, tady bude pořádný fight, tady jsme možná mohli zavolat až pana Kima, ale bál bych se, že fašisté by neměli takový respekt z nich, že ano, z Číňanů by rozhodně respekt neměli, útok snížen, kurva, začínají mě trošku srát ty míci tady, vřeštět, ježiš ne, tolik pitomostí tady, no tak na ty kočky se musíme zaměřit, útok snížen, kolikrát ještě? Myciny. Prokletá čepel, jo, to jsou ty tajný nacistický experimenty, to je fakt skvělý, to si děláte prdel ze mě. Ach, proč už teď nemůžu zavolat pana Kima, to by bylo perfektní naprosto, ach jo.
Tak, já se s nimi nějak vypořádám sám, i když jako Butter se bych chtěl nějak probudit, ne že ne? Jo, naštěstí tady máme Taco, neboli lektvar oživení, tak to bychom měli. Já nevím, jestli mám ještě jednou použít dráždící roh. A víte co, já ho použiju možná ještě jednou, nebo ne, já už začnu útočit, tak jo. Kdo má tady nejvíce HPček? Ty míci mě serou, ale půjdeme spíše na toho plukovníka. Ty vole, jako Clyde má jaký kontakty, že tady pro něj bojují i nacistický kočky, to je opravdu, tomu se říká opravdový charisma. Tak, použiju Righteous Fury. To je v pohodě, za 3K, ale ještě nejsou dole, to je ten hlavní problém. Já už taky nemám moc HPček, ale... Tak, ale oni už berou jenom za 80, takže to je v pohodě, ještě stihnu škýpnout do prdele. Tak, i kočky, a ta už je dole. To jsme si docela dobře pomohli. Takže velký léčivý lektvar, dobré křupinky. Takže jak to tady vypadá, ten plukovník od tu kočku už se, když tady použiju katanu, tak to zautočí na to, jo, takže to uděláme. Za 2000 jenom tenhle ten, no jo, on má velký armor, ale použiju pak katanu od pana Jimba, bude to. Použiješ ještě jednou Righteous Fury, jo, to takhle bude. Zautočí pěkně na všechny tři. Tak. Nacistická zombie číča má, ale ještě tady nějaký zbytkáček v sobě. Já nevím, jestli mám použít ještě jednou dráždící roh. Já bych použil ještě jednou dráždící roh, ten efekt už bez tak vymizel totiž. Tak, to bychom měli, ten už je dole. Číča by taky měla být dole, obrana snížená, to je perfektní všechno. Možná už to vystačí, pokud se Buttersovi zadaří. 1300, ach, ty začátečnická čísla. A naštěstí jsem na řadě ještě já, takže mu dám za 17 000 českých korun mu dám. A máme 15. úroveň. Což už je nám teď trošku k ničemu. Ale nevadí, pokračujeme dále. Tak jo, hojbý lektvar, nemám zájem. Nacistický prsten, tak o to bude mít Jimbo veliký zájem. To půjde hodně na dračku. Nebo to prodám u mistrů zastavárny. Tak, nacistický prsten, no, to oni mi dali za úkolky, policajti vlastně, že? Úkolový předmět, no jistě. Takže, tady budu muset ještě střelit. Do těch zvířat, ježišmarja, já tady zabijím veškerou zvěř. Tak, jo, tady potřebuju Nagasaki. Aby to spadlo celé, aby to skolabovalo. Jo, tady lezou další a další. No, už to pořádně začíná ten útok tady, to se mi líbí. Pomožte veliteli, yes, děkuji. Dobrý protiútok. Dobrá ofenzíva. To je pořádný pěší pluk. All right, here's the plan. Attack each tower and raise the gate so we can get to Clyde's lair. Maplebeard, clear the path. Kyklop se s kým vůbec nesere, tak jo, asi potřebujeme pěst plnou hněvu. Ne. Pěst plnou hněvu, tak a je to zapáleno. A máme, ty vole, on už má Facebookík. On už má Facebookík, Ike. To je borec, ty, srdce jsme mu propíchli. Jo, tady zase mají ty šílený armory. Tak jo, Esko. Ten už o to přišel skoro. Tak, ještě jeden tady má, no nic, tak použije Butters. Buttersino použije. Tak, spravedlivý běs. No a jenom on má armor pryč, no, to jsme si moc nepomohli teda. Ale tak nevadí. Ty vole, oni už tady mají srp, ten bude mít kladivo, ne? Jsem nevěděl, že Clyde že už tady jako je nový sovětský svaz. No, pojďme se na to podívat, jo, jak je ničitel, už dlouho nebude. Tak, to byl pořádný Hulk Smash. Surovec, víš co, použij ještě jednou kladivo bouří, tak. 7000 a máme klid, ne? Kluci, holky, takhle se to má dělat. Takže, skopejte je, ještě děkičky, hromosvod. To asi bude nějaký speciální elektrický damage, to nepotřebujeme vidět.
Použijeme Nagasaki, sice to už jsme měli použít předtím. Tak, skolabovalo to tady, jako všechno. Peníze, rytířová helma. To je až od 13. úrovně, ale pochybuju, že to je lepší než outfit Wonder Woman, který teď máme na sobě. Je to slabý, je to slabý. Takže potřebujeme to zdvihnout, tady už jsme to... Ještě ne, dobře, můžeme projít. We shall pass now, dobrý, dobrý. Já myslím, že má dost, ale pro jistotu ho ještě trošku nakopejte do kulí. Aha, you're trapped. I'm a level 14 thief and the Dark Lord's chief assassin, and you will all perish here and now. Douchebag, I'm stuck. Can you get me in? My three Nazi cow minions will take care of you. Ne, nacistický krávy. Zpropadeně. Nemůžeme s nima ještě nějak rychle vyjebat, nebo tak, jo, on tady ještě pouští třetí. Ne, ježiš, to jsem nechtěl. To jsem rozhodně nechtěl, nemůžeme ještě do něj střelit nebo něco? Jo, můžeme, možná, počkat odsud. Ne, taky ne, potřebujeme dobrý úhel. Jo, tady by to šlo a nedostřelí to. Ach, spím. Spím z vás. OK, to jsme... Všechno tady zatím zničím. Nemůžu je trošku nahitovat, jo, já je takhle zabiju možná. Klejí. Klejí po Německu. Už mi nadávají do šnicl hajzla pořádnýho. No jej, on se k ním přidá, jo. No jo, taky tak vypadáš. Začneme naprostou klasičkou. Craig, to je super Craig. Tak, konečně budu moct dát pořádný damage Craigovi za 17k aspoň. Víte, co já použiju? Já teď použiju profesora Chaose na všechny a musíme si vylosovat nějaký jackpot tam, chápete? Jako v Nevadě v Las Vegas. Tak, musíme otočit teda ten Forbes, ty hvězdná kola, co pak to máme? Kladivo chaosu? A to se mi páčí, to se mi páčí. Dobře, vybouchly ty krávy. Dobrá práce, Buttersino. Ježišmarja, nějaký klony tady a zase. Počkat, a který je ten hlavní? Jo, on je úplně vzadu, jasně. Tak použijeme ještě jednou dráždící roh asi, no, nebo nevím. Za 29 tisíc, to je dobrý. Tak to jsme nemuseli asi používat, na ně už to nedosáhlo. Tak, v pohodě, no jo, on je ten hlavní, on se tam schovává zbaběle. Víš co, použiju Righteous Fury, tady se to bude teď hodit. Tak, teď se jich zbavíme. Jo, tak jenom jednoho, já jsem to měl dát na to uprostřed asi, aby to bylo plošné. No nevadí. Tak jo, jakoby nestačil jeden super Craig. O to budou rychlý fajtíčky tady, rychlý fajty, podívejte se, jo. Bam, a je to za 134 tisíc, no. To bude nějaký nový rekord, nebál bych se povědět. 47 tisíc, taky dobrý, tak jo. Už si tady zase, jenom ty, já nevím, on už asi není nasraný, že? Tak to nebude zas tak velký poškození, jenom za 9 tisíc, to mi trhá kouličky. No tak ještě dvě kola tady dáme s ním, no, tak. Beranidlo, smrt z nebes. Opravdu to Butter se zabilo, no, tak je, tak... Asi se to jmenuje oprávněně, takhle. Armáda klonů. Ne, další armádu klonů, ne, ty vole, počkat, co tady dělá ten Chong? Co tady dělá? No, nedoplnil si zas HPčka kvůli tomu, že ne? Uf, dobrý, útočil jsem na toho správného. Jo. Tak, to máme. To máme z krku síra, To já cítím tady ze všech těch zápalek. No, musíme tady do něčeho střelit asi, jak to spadne. Ne, pojedeme výtahem. Co se budeme zdržovat? Jedeme výtahem, přátelé. Nebo taky ne, takže bychom se museli vrátit. No, oni mi tady hezky pomáhají, ne, že ne, počkat. Oni mi tady záludný slíděl pěst plnou hněvu. Kdybych vyslal tam. Ne, to nestačí. A fakt to nemůžu tady střelit jenom. To by bylo jednoduchý moc, co? To by bylo moc jednoduchý, takže bychom se vrátili zpátky, nevím, jestli je to dobrý nápad.
asi to nebyl dobrý nápad, tady ti debilci už aspoň zmizeli, to jsem rád. Tady máme ještě mimozemskou sondu, toho jsem si předtím nevšiml. Ale teď už ano. Tudy projít nemůžeme, i jo. Nemůžeme dolů? Jo, počkat, já to tady vidím, už to na mě volá. Už to tady na mě volá, ta pěst... Ne, já to musím prvně sestřelit. Tak, to bychom měli. Teď pěst plná hněvu. Vybuchnu to. No ale tady nemůžu teda stejně dojít dolů, že? Abych to otočil pořádně. Ne, ale možná, když teď použiju mimozemskou sondu, nemůžu se tam teleportovat? Můžu! Takže, to otevřeme, tak. Střep z koruny temného pána, to zní jak něco z třetího Warcraftu, do prdele. Útoky ignorují až 400 brnění. To je dost, to ne, že ne. To chválím. Ale zase 30%, 35% je 35%, přátelé. Já jsem si pořád nějak nepomohl, tady to světílku je. Ne, já to potřebuji střelit. Počkat blíž. Střelím to. Zelený slígil, ne. Pěst plná hněvu. Tak, faja. No a pojďte mi pomoct, přátelé moji. Kreslení. Už jsme skoro u Clyda, no to bych vám radil, už mi to sere tady. Ike Broflovský ještě chce jít dovnitř, tady ještě rytířovo brnění. Proč by vám u holek dali brnění od 14. úrovně lepší a až teď od 13. Tak, ne. Tak, Nagasaki. Tak, výborně, počkat, co máme tady? Tady jsme ještě nebyli, že? Tam ani nepůjdeme. Tak, máme tady početnější tým a jdeme za Clydem. Dad, what the hell are you doing here? Oh, it's my favorite kid! Listen, I found out what they were doing at the women's clinic. They were looking for a candidate to put a snook into. They're gonna nuke all of South Park! A snook? You boys don't understand, they've put the snook here! Who did? Whoever these people are claiming to be Taco Bell! We should have known. We should have known Taco Bell is far too compassionate and caring to be so secretive. The quality of their character, like the quality of their food, should have never come into question. Dad, where is the woman with the snook? They didn't put it in a woman. Well, all I remember was that there were these big government guys, and they wrestled me to the floor at my house. And then I remember thinking, well, this is fun, but wait, is that a thermonuclear device? I had some drinks, so putting a thermonuclear device up my ass wasn't completely out of the question. Oh, Jesus Christ, how long do I have? We don't know, Mr. Slave, but it could be a matter of minutes. Well, what are you waiting for? Pull it out! No! We can't just pull it out! Snooks have triggers on them! We have to abort it! From inside! Oh, come on, who knows how to do abortions and can get really, really small? Who? Who could possibly be able to make themselves tiny and know something about abortions? Who could there be? Who could it be? Let me think. There's got to be someone. Ještě před pár minutami jsme byli s panem Otrokem, ten si poklidně popíjel margaritu, no a teď má v prdeli kubombu. Takže v příští epizodě se budeme muset asi trošku zmenšit a budeme v jeho řiky, abychom ji deaktivovali. Dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro předposlední epizodu ze Stick of Truth. Zítra finále. Doufám, že se bavíte. Budu rád za každý like a koment. Nezapomeňte prosím mi navštívit popis videa, kde je obchod G2A PC hry velmi levně. Na stránce Geekbanky jsou má trička a mikiny. Tak tedy příště, kubomba. Naslyšenou.